ruský emigrant s britským pasem Boris Lysanjevič, majitel věhlasného restaurantu Klub 300. Přispěl jako špion v Kalkatě k porážce fašismu. Znal zvyky, záliby a dokonce denní režim mnoha důležitých osobností. Mohl tak v restauraci zorganizovat schůzku libovolné úrovně. A následně k vyhlášení nezávislosti Indie. Fakt, že lidový vůdce přišel tam, kam měla povolen vstup pouze vyšší společnost, svědčil o tom, že se doba vlády britské říše v Indii chýlí ke konci. Bitva o Himalaj. V pondělí ve 20 hodin na CS History.